Anna Helebrantová, Epo van der Aschtohegzett, hvězdná dvojice letošního mítníku Prague Playoffs, protože je tři jízdy, tři vítězství. Anna Helebrantová slaví zlatý hat-trick, první hat-trick v rámci pětileté historie mítníku Prague Playoffs. Jaké to je? Je to opravdu... Zjevně jsme slavili nejen to první, ale i to druhé vítězství, až si přišla ohlas. Je to tak, ale jsem spíš nemocná, přiznám se, ale slavit se asi bude. Dneska famózní jízda. Když jsi šla do areny, myslela jsi na to, že ten hat-trick je blízko, že stačí strašně málo, anebo vůbec ne? Tak přišlo mi to teda naopak spíš hodně daleko, ale potom, co jsem dojela a parkour se mi povedl, tak jsem v to hodně doufala. Ta jízda byla zase na horní hraně rizika. Víme, že Epo takový je, že on to potřebuje a ty to akceptuješ, takže ta jízda byla famózní. Nakonec náskok přes 2 sekundy, to je obrovský rozdíl na parkour, který má 50 sekund. Je to tak, vlastně byly tam ještě 2 pasáže, kde se dalo udělat od svalový skok méně, ale tím, že Epo nemá tak dlouhý svalový skok, tak jsem zvolila tu druhou variantu a doufala jsem. Kdybychom se bavili o tomto tématu ve čtvrtek ráno, řekl bych ti, 3 jízdy, 3 vítězství, zlatý hat-trick je na stole, co bys mi na to řekla? Že se to nestane. A je to tady, jaké budou oslavy? Pravděpodobně velké, se uzdravím. Uzdravení přijde velmi rychle, určitě po hat-tricku to přichází velmi, velmi snadno a velmi rychle, každopádně obrovská gratulace, velikánská gratulace. Děkuju moc.